Tak jestli se narovnáme a jdeme na něj. A už se jdeme. Kterou se celou noc ozývalo ty, ale ten Jack stále říká, proto vás žádám o pomoc při pátrání pohledané peníčkovi a pro jistotu si poslechněte celý příběh od začátku. Vážení přátelé, děkujeme za vaši pomoc při pátrání. Ten byl